Když jsme se připálení a unavení vrátili do ší na přívěsu, zastavila se, aby vybrala poštu. Všiml jsem si, že jeden z dopisů nese její adresu, psanou širokým mužným písmem. E, Může to pro tebe roztrhat zlato? zeptal jsem se. No tak, kocorku, to by přece nebylo tak úplně fér pro toho ubohého odesílatele, že jo? Mně je férovost vůči té osobě ukradená, odpověděl jsem. Proč pak? trvala na vysvětlení. Protože tě líbal, hladil a kdo ví, co ještě s tebou dělal, protože proto, řekl jsem. Doufám, že v tomto bodě budeš respektovat mý pocity. Nechápu, co mají tvé pocity, co dočinění s americkým systémem pošt a telekomunikací, řekla Šíny zarytě. Vandalismus jakéhokoliv druhu je neomluvitelný. Já jsem tě přece nikdy nežádala o roztrhání byť jediného dopisu od Marty od Marty žádný dopisy nedostávám, řekl jsem. A ty to dobře víš. Tak jednou dostaneš, pusinko, řekla Šíny. Otočila se v brance a podala mi vodítko se psem. Přines je a natrháme je nad svým prcam pr společně. Naklonila se přes vrátka a políbila mě. Naskle o půl sedmé, miláčku. Ahoj, Alberté. Pevně svírala doličnou obálku a zmizela v dvouposchodovým přívěsu. Albert kňoural, že chce taky a kasnoval za špagát. Naštvaně jsem se otočil a táhl ho za sebou. Albert za mnou klouzal, jako když se malej škradej pes učí jezdit po asfaltu na vodních lyžích. Spouzel se tak, že jsem ho nakonec musel vzít do náruče a vodní z Máma stále jen v podprsence a kalhotkách v mrňavý koupelně, byla ještě celá zarudlá po odpolední týrácký válcovačce a dávala si na obličej. Já jsem si stačil povšimnout, levičky s různým svinstem se za každý rok po 35. množí geometrickou řadou. No kde seš? zeptala se. Běž se nachystat. A co tu děláš s tím psem? Šíne mě požádala, abych na něho dal pozor, než se obleče, zalhal jsem. Kde Jerry? Máma si s obrovským soustředěním přimalovávála obočí. Sprchuje se, půjdeš taky. Představil jsem si toho neustále číhajícího prasečího pastora. Ne, umil jsem se v jezeru, řekl jsem. Zatáhl jsem záclonu, která oddělovala můj pokoj od zbytku přívěsu, čím jsem si vytvořil zdání soukromí. Stáhl jsem svý ještě mokrý plavky. Můj vlhký kámoš byl plný písku a chladem se celý zcucl na velikost malého vyloupnutého buráku. Je to k nevíře, že tohle je ten obrovský orgán, který ho před pár hodinama hladila pod vodou křehká ženská ruka. Věděl jsem, že mý soukromí je nejistý, tak jsem se raději rychle v oblík. Albert ležel na linoleu a uraženě mě pozoroval.